Kvašená zelenina je díky mléčnému kvašení velice zdravá a prospěšná pro naše střeva a imunitu. Takže můžeme nakládat v podstatě všechno, co máme doma, co bychom chtěli ochutnat, takže můžeme zkoušet. A v podstatě dala jsem si červené zelí, červenou řepu, mrkev, řetkev, celer. No a vlastně jenom tu zeleninu prosolíme, tak aby to nebylo moc slané, a napěchujeme to buď to do zeláku, anebo když toho máme méně, tak můžeme vzít takhle sklenici. Tak zeleninu vrstvím podle barev, i když ono se nám to potom smíchá, ta šťáva, ale přidala jsem ještě brokolici, kterou teda samozřejmě musím pořádně vyčistit tady tím přípravkem od Eurony, protože dokonale očistí úplně všechen povrch, který je nežádoucí, aby jsme v té zelenině měli, a postřiky. Takže teď to tam doskládáme a zatížíme. Tak zelenina krásně pustila šťávu, pustila vodu, takže teď už ji můžeme jenom zakrýt a nechat kvasit. Kvašení má několik fází. Dokonce už po 2 hodinách uvidíme první výsledky kvašení a můžeme ochutnat. Tak dobrou chuť!